O dějových linkách některých postav víme nespočet informací. Mezi ně patří například Jack, Barbossa, Elizabeth a další. Stačí se ale podívat jen trochu vedle a hned narazíme na postavu, o které toho víme velice málo. V tomto videu tou postavou bude Jackova matka. Pohodlně se usaďte, klikněte na odběr, aby vám neuniklo žádné další video a vítejte u trochu kratšího dílu pirátských životů. Život Jackových rodičů je nám známý pouze z poloviny. O Edwardu Teagueovi, otci Jacka, toho víme poměrně hodně. O jeho matce však nevíme téměř nic. Byla to neznámá žena, která Jacka porodila na lodi během tajfunu. Poté se o ní dozvídáme až v dílu Na konci světa, kde se Jack ptá, jak se má mamka. Edward Teague mu však ukáže pouze její zcvrklou hlavu. Co máma? Pořád fešanda. Z neznámých důvodů jí byla po smrti useknuta hlava a udělána z ní tato zcvrklá, kterou měl u sebe právě Jackův otec, kapitán Teague. Toto bylo praktikováno pouze v Jižní Americe a jedinou další zcvrklou hlavu jsme mohli vidět v kapitánské kajutě Černovou se na lodi Pomsta královny Anny. Hlavu matky dal později Teague svému synu Jackovi a ten ji nosil připnutou u svého opasku. Ztratili však v druhé fázi válek proti pirátství a hledání pramene mládí. Poslední informace, kterou víme, je, že zemřela před rokem 1729, protože právě v tomto roce ukazoval Teague Jackovi její hlavu. Není však známo, jakým způsobem zemřela. Dnešní kratší video je u konce. Chtěli byste video i na Jackova otce Edwarda Teaguea? Můžete pro něj hlasovat na kartě. Jaký máte názor na to, že nás scénáristé ochudili o informace o postavě, která mohla hrát tak velkou roli? Podělte se o něj dole v komentářích a nezapomeňte na odběr a like. Já se budu těšit u dalšího videa na kanále Perla Vláhy. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.